zastávku, jak si jo. Zase ráno konec, jo. Se samozřejmě se večer na to vysrali, aby to nekontrolovali. Bylo to úplně prázdný. Protože já jsem to bral, ještě jsem to říkal. A tak to dojde. Jo, no takže jsem byl lidem. Neříkaj mi, že to teda vyteklo přes noc celý dva. No tak to teda vyteklo, no. To asi mi pozdí krátko. Prosíme, vystupte. Děkujeme, že využíváte služby MHD.